dařily šance, ale zastavil vás vlastně Petr Reinberg. Jak je těžké se proti tak zkušenému hráči prosazovat? Na Kaku já jsem vecel jako jednou z hodně velkého úhlu, takže jako tak to, no, to, jako to jsem jako neměl moc jako šanci, ale jako jinak jako to, tak už jsem měl jako ty šance už žádný potom, no, takže... Právě Slovácko na té pravé straně nasadilo silné hráče z Ačka. Jak je těžké se proti ním prosazovat? No, tak jako je, takové jsou jako to, že to tak žádou za Ačko a že jsou jako vejstrošku, no, takhle ještě mějdu, no, jako to z toho Bčka. Děkujeme.